už je další finále v kategorii 6 a Ročová. Tady by měly být dvě modré tabulky a dvě žluté tabulky a dvě žluté tabulky do čela. Takže 503 s 503 Filip Repisky, bike racing do čela, za ním Slovan Bohnice, Matyáš Vančo na dvojku. To znamená 9-10 v dnešním závodě, samozřejmě do cíle ještě daleko. Pak jsou dvě modré tabulky, 28. A Málkář, Šmrnová, Kovaříková na čtyřce. Náhle to ty předposlední zatáčky, předposlední rovinka, poslední zatáčka, v čele nám tam prchá Filip Repisky. A teď je tam ještě u toho Bohnického rejdera, takže dva černý dresy tam utočí od Turová tou pozici a nakonec Filip.